Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Možná vás někdy napadlo jako mě, jaké by to bylo mít o něco více bezstarostný život. Jaké by to třeba bylo být zvíře, které nemá takové starosti jako lidé. Víceméně se o něj dostará třeba právě člověk. No a já si myslím, že jedno z takových zvířat je třeba kočka. Takže dneska si zahrajeme Minecraft, ale budu kočka. Na druhou stranu to ty zvířata nemusíme vždycky úplně tak jednoduché. Furt žijeme v době, kdy se lidé k zvířatům chovají někdy jako k zvířatům, a to až dost nepříjemně. No a my si teda zahrajeme za kočku, která je opuštěná a musí najít nový domov. Tato mapa je úzce inspirovaná hrou Stray, která nedávno vyšla a byla docela populární, kde jsme taky hráli za kočku. A tohle by měla být nějaká fanouškovská adaptace právě v Minecraftu. Tak se na to pojďme vrhnout. Tady víceméně teda musíme proskákat pravděpodobně dolů. Tohle je kocor, který se jmenuje Thunder. A ten nám říká, že nás sem zavedl po tom, co nás našel na silnici, ale vzhledem k tomu, že už jsme si odpočinuli, je na čase, abychom šli pryč. A vykázal nás. Ale že aby to nebylo jen tak, tak až si na cestu vezmeme aspoň nějaké to mléko. Při to je hrozně moc super, ale rozhodně lepší by byl nějaký dočasný přístřešek, abychom měli kam sehnout, frajere. No nevadí. Budeme tedy procházet různými kejvkami a oblastmi a hledat nový domov. Předpokládám, že nás taky čeká nějaký profesionální parkour. Takže tady se teda už jako musím říct si opravdu nesmírně těším. Já se to pokusím teda adaptovat přesně jako to bylo v té hře, kde jste skákali s tou kočkou s třetím pohledem, což je právě tohle. Ale nemůžu říct, že by to bylo v tom Minecraftu úplně ideální, proto tedy radši budu vkládat důvěru do té jistoty, že budu skákat v prvním pohledu a dostanu se dál mnohem snaž. A život je krutý, takže jsme se propadli obrovskou jámou, ale přežili jsme a musíme se odsud opět dostat. Hypoteticky to vypadá, že cesta by mohla být tady někde dole, ale tak jako nějak jsem si uvědomil, že kočky asi jako neumějí úplně nějak skvěle plavat, zvlášť v takovýchhle hloubkách, takže se budeme držet nějaký suší oblasti, abychom se dostali dále. Znamená, že půjdeme asi nejjednoduše tady někde podél, kde to bude naprosto nejsnažší. A budeme přeskakovat, nevím, nějaké vody nebo něco takového, co by to mohlo být. Protože voda nás pochopitelně zraňuje a to není úplně ideální. Je potřeba si uvědomit, že umíme otvírat dveře. A něco jsme našli. Potkali jsme kočku jménem Jack, která nám sdělila, že potkala auto, které nás vyhodilo na silnici, kde jsou naši páničci. A že nám pomůže ve chvíli, co jemu pomůžeme tím, že mu najdeme něco na jeho zraněnou nohu. Když mi pomůžeš, tak ti řeknu, kde ty lidé jsou. Co na to říkáš? No dobře. Tak, vypadá to, že půjdeme tady nějakou kývkou přímo za ní. A on po nás nechce pomoct ošetřit nohu, ale on chce, abychom se dostali na druhou stranu, přes tamhle ten mechanismus se dostali, a sebrali všechno zlato, co se je na druhé straně. Že tady pan Jack bude pravděpodobně decentní zlodíček, který si však poranil nohu a bude potřebovat naší pomoc. A my se tady vydáme na cestu. Je potřeba podotknout, že teďka děláme úplně nelegální věc, jo? Přece jen jako budeme ukrát zlato a pochví, co z toho bude. Úplně bych to nedával nějakou adekvátní důvěru. Každopádně bude muset najít něco pravděpodobně, co nám pomůže i zničit ten větrák. Já si upřímně myslím, že tady prostě systematicky musíme vyhodit nějak ten. A výborně, kýbl a projít dál, takže jsme udělali to, co je potřeba. Tak, stali jsme se skrze obraz sem, že to vypadá jako tajný vchod. Teďko musíme najít cestu, jak se dostat dovnitř. Když jsou nějaký systematický tlačítko, by bylo asi to pravý ořechový. Nějaká kombinace, která by nám pomohla to otevřít, a já už pravděpodobně vidím i jaká. Tady jsou nějaké kombinace. Druhé, páté. Druhé, páté, třetí, první, čtvrté. Výborně. A máme zlato, které potřebujeme pro našeho Jacka, našeho chábra, který potřebuje naše svoje zlato. A doufáme, že nám teda potom sdělí informace ohledně toho, kde najde naše lidi. Ty, co se o nás měli starat a co nás opustili, protože že to jako nechápu, proč teda... Když jako nás opustili, tak chceme se dostat zpátky, ale jako budiš, no tak asi k tomu tady naše kočka nějaký svůj důvod má a já to úplně zkoumat nebudu. Na druhou stranu, když nevíš kam máš jít, tak běž tam, kde už jsi někdy byl a třeba se tam něco dozvíš. Bohužel tohle neplatí úplně vždycky. Například jako, že když prostě někdo je tak hrozný a hnusný, že opustí kocoura nebo kočku, tak proč bych se k ním vracel, že jo? No nevadí, tak, tady to máš.
Počkat, chápu to správně, že ta kočka si prostě vzala své zlato a zdrhla a neprozradila nám vůbec žádné informace. No to teda, tak to je teda pěkná bída, jako to musím říct, že jsem teda vůbec nečekal a jsem teda velmi naštván teda touto situací, no budiš, no tak musíme najít jinou cestu pryč, kterou jsme ji našli, vypadá to, že tady tyhle ty fecky, které byly zavřeny, tak jsou teďka otevřeny, takže výborně, máme cestu aspoň dál. Ale normálně, opět tady normálně facka od života, ve smyslu nevěř každému ty blaho, kdo se zdá jako, že ti chce pomoct, protože ne každý chce pomoct a chce z toho jenom profitovat. Tady máme nějaký plot, který musíme pravděpodobně odblokovat. Zkusím tady ještě jenom prozkoumat ty barely a snad najdeme nějakou správnou věc, která by nám mohla pomoci, protože to vypadá, máme nůžky, no výborně, už je máme v inventáři, takže to je to, co potřebujeme a můžeme pokračovat veselé dál, takže. Kočka, co má nůžky a je kompetentní k tomu rozřezat drát. Vysoce kreativní, musím říci. Co si budem. Dostáváme se do další části a zde to vypadá jako na docela dost obsáhlý parkour, který nás opět dostane asi o něco dál, teda předpokládám. No dobře, tohle není asi ta správná cesta, tohle je ta správná cesta, no kudy. Já bych řekl, že tudy je ta správná cesta. Já tady vymýšlím takovýhle teorie a přitom ten skok nahoru je naprosto primitivní. Ček, už jsem tady normálně. Dobře, nejsem tam furt, ale jako blížím se tam, to je to důležitý, jo, jako. K cíli, velmi bezpečně, metodicky, tak jak by se mělo. Tak, co tady? No, a tady jako co? Tady to mám jako oblíst jak teda. Zvládneme všechno s tou kočkou. V tom případě to možná zkusím ještě z této větší vejšky. Skákat systematicky rovně. Já nevím. Dámy a pánové, našel jsem se zpátky a věřte nebo ne, tohle je něco, co bych absolutně nečekal, protože mi absolutně nenapadlo, že by tuto kočka zvládla. Jo, když se podíváme, jak moc ta kočka je malá a že máme k dispozici nůžky, tak byste tomu nebo ne, ale tady je prostě řetěz, který musíte useknout, to asi tak vypadá. A vybaveno, most tam prostě najednou je, jo, takže tohle je asi to nejinteligentnější stvoření, které jsem kdy viděl, protože doslova si šestkrát větší most, nebo respektive drát, který držel most, dokázala ta kočka sama useknout nůžkama, takže naprosto k neuvěření musím říci, wow. A vypadá to, že jsme se dostali na ulici, nebo něco takového, ale možná jako, že si hledat to, kde je náš domov, nebo něco takového, to teda netuším. Tady mě možná tak napadlo, že bychom mohli přeskočit ten plot, jo. Tak, výborně. A naše kočka stry neměla tolik štěstí. Hraj znova a najdi nový konec. To hádám jako ne, tohle to teda není ten konec, který my chceme. My chceme ten pravý konec, ten true ending, kdy najdeme naše pravoplatný majitele. A třeba to bude nějaký true ending, kdy opravdu jako skočíme do pokoje, kde kde je dítě, který nám řekne, jo, ty jsi vyděšená kočička, jaké je tvé jméno? A přijde rodič, že synu, co se děje? A dítě řekne, mami, podívej, kočička, necháme si ji? A ta osoba, nebo ta matka říká, a já si myslím, že jo. Naše kočka Stray byla adoptovaná a žije s novými lidmi. Později se přestěhovala do domu na předměstí, kde prožila hezký zbytek života. Máme tady hračky, máme tady mlíko, máme tady granule, jsme v pokoji a vypadá to, že je všechno naprosto v pořádku. No nic, dámy a pánové, nacházíme se na konci dnešního videa, pokud se vám líbilo, nechte like, nechte komentář, neposlední tady odběr, napište třeba do komentářů, jestli jste i Stray samotní hrali tu originální hru, protože já nikoliv a tohle je moje první seznámení, takže jí možná dám i šanci. Tak jo, to je všechno, vidíme se u dalšího videa, zatím ahoj.